den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si budeme ukazovat a povídat o kolekci Monary s názvem City Jungle. City Jungle, městská džungle, takže síla, dravost, barvy, které rozhodně nejsou romantické, ale my si ukážeme nejenom vlastně pojetí značky Monary, tak jak vnímá tuto kolekci ona, ale vezmeme si základ a tou je tato zelená v odstínu kaki, která je ale tentokrát dostudená. Takže studený odstín zelené a budeme si ukazovat, co s ní všechno můžeme provádět. Takže o tom to bude tento díl. Samozřejmě si představíme nádherné kousky z dílny Monary a jako pilíř si zde dáme sukni, protože se mi zdá, že stále málo žen holduje sukním. A myslím si, že je to škoda, takže si ukážeme, jak sukně nosit v této kolekci. Za mnou jsou zajímavé batůšky a potom ještě si pohráme trošičku s šaty na zip, které se dají nosit také jako vlastně přehůzek, kabátek, takže ukážeme si i tyto kombinace. Ale myslím si, že to všechno se dá teď v rychlosti představit ve videu, takže pojďme rovnou na video na kolekci City Jungle. Energie, vitalita, síla, to je kolekce City Jungle, to je to, co tam můžete cítit, co je v každém tom kousku tady kolem mě. Je to hodně o přírodě, to znamená hodně nápisy, najdete pure nature, čistá příroda, je tam jak vlastně fauna, tak flora. Můžeme se rovnou podívat na florální motiv, kde máme vlastně květy v tom pruhu. Velmi, velmi krásný svetr, jako když ho dáte na sebe, je to něco nadpozemsky úžasného, protože ten materiál je padavý, vzdušný, nádherný ženský výstřih, zkrácený rukáv. Mě baví, že oni udělají i ty detaily, jakože ta květina prostě prochází i ze zadní strany toho rukávu a vykamínkování té květiny je potom jenom v přední části. Já vám ho takhle přiblížím, ať si můžete, ať ta kamera stihne zaměřit i ty barvy. Vzadu teda hladký. Vzadu většinou ty aplikace nejsou právě kvůli třeba řízení auta a tak dále, abyste si nepoškodili sedačku a nebo ten kousek. Velmi hezky kombinovatelná, nejen samozřejmě k bílým džínům,
k zeleným a tak dále z této kolekce, ale velice krásná jak sukni. Vy za chvilku ve videu uvidíte, takže to je kombinace, kterou velmi, velmi doporučuji. Toto byla květena z té džungle, z té kolekce, ale tady máme zvířenou, to znamená tygra, dravost, opět pure nature. Proč jsem vytáhla zrovna tohle tričko, hned vám to řeknu. Víte, že Monari nedělá moc vyštíhlené trička, ale to je sexy, vyštíhlené, glamour, úplně prostě mňam. Vaše postava tam nádherně vynikne a já miluju chytré věci, chytré řešení, protože chci, aby ty věci padly jak ženám ve velikosti 34, tak ženám ve velikosti třeba 44. Tak tady je řasení po bocích, po stranách. A tím pádem se to tady trošku tak nazbírá, když to nebudete natahovat dolů. A když potom třeba toto tričko přidáte k džínám, které mají pásek, tak v tom případě, když se přehnete, tak nepůjde vůbec nic vidět. Takže kryje i nedokonalosti. Někdy se ptáte, já tady zastavím trošičku, na to, proč nemáme třeba u Monary velikosti 44, 46 běžně na e-shopech. Já vám to úplně jednoduše prozradím. Je vás málo, co nakupují v těchto velikostech. Já vám mile ráda osobně objednám všechny větší velikosti. Vůbec to není problém, ale prosím, aby jsme tady ještě mohli být třeba za půl roku nebo za rok, tak nemůžeme mít příliš mnoho věcí na skladech, protože chápete, že nejde pak utočit to množství. Takže když budete chtít, neotálejte, pište, já vám to všechno zjistím. Proč máme ty menší? Za prvé je vás tam víc na druhé straně s těmi menšími velikostmi. A za druhé je to proto, protože ty bývají nejrychleji pryč na evropských skladech. Ty větší tam většinou jsou. Takže to jenom, kdo by chtěl tohle tričko třeba ve velikosti 46, je to možné. A pozor, 46 bude odpovídat takové jakoby 48. Takže Monary umí do větších velikostí. A protože jsem vám chtěla povídat o sukních, tak jdeme rovnou na ty sukně. Mám na sobě tyl pružný, takže jako zase žvíkačka, velmi příjemný, jenom to vyperete, pověsíte, jdete. Taková nekomplikovaná sukně, ke které bych řekla, že se dá zvolit téměř cokoliv a bude to vypadat perfektně. Délka podkolení, ať už k tomu dáte lodičky, sandálku, tenisku, kotníkovou botu, já nevím, asi všechny boty, které žabku, které vás napadnou, tak budou sedět k téhleté sukni. Komfortní pas, protože v pase je do gumy. Guma zevnitř je velice, velice příjemná. Už to nejsou, prosím vás, ty gumy, které třeba chrlí levnější řetězce. Je to velmi komfortní guma, v té sukni byste mohli spát. Výborná barva. Ve videu uvidíte, s jakýma barvama se ještě dá vlastně tato sukně kombinovat. A já bych byla velice ráda, kdyby jsme si z tohohle dílu odnesli dvě věci. A to je, že sukně se nemusí nosit jenom k halenkám a tričkům, že se dají krásně kombinovat. A potom, že tato zelená není špatná barva, naopak je to velice dobře kombinovatelný odstín. Takže abyste viděli, že se dá kombinovat třeba se žlutou, nebo že se dá kombinovat z minulé kolekce s lehce zelenou, a nebo že se dá kombinovat třeba s takovou písečnou barvou, pískovou, a samozřejmě černá, bílá, to je jasné. Ale ukážeme si pak ve videu ještě barvičky, které tady nevidíte a můžete k ní použít tady k té sukni. Milovnice dlouhých sukní. Jásejte. Krašovaná, dlouhá, komfortní, zeštíhlující sukně. Zeštíhlující. Neuvěřitelně zeštíhlující. Takže doporučuji vřele ženám, které mají širší boky, bojí se třeba těch plezovaných sukní, nemají v to důvěru, tak tady v tom kraši a v tomto střihu se ztratí absolutně vše. Jenom tady zdůrazním, kupujte o velikost větší. Tentokrát o velikost větší. Já držím v ruce 34 a tady vidíte, že v pase je velice, velice štíhla. Takže i já bych si pořídila 36. Kupujte si prostě
o velikost větší a tak, aby to bylo pro vás komfortní, protože na gumu opět vyperete, zatočíte, necháte uschnout takhle v tom zatočení a běžíte prostě. Jo, tak zůstane vykrašovaná, samozřejmě nemusíte po každém praní toto dělat. Je vzdušná, taková, jakoby jste na sobě nic neměli a myslím si, že krásně kombinovatelná právě pro tu barvu. No a jak to s těma sukněma teda kombinovat, jak nosit třeba se sukní tuto nádhernou mikinu, jak nosit svetr, jak si poradit se saky, tak já si myslím, že než bych vám to tady všechno řekla, tak je mnohem efektnější, když to uvidíte na videu. Já jenom musím tady zdůraznit tuto mikinu, protože tu určitě na videích uvidíte. Je tady inovovaný neoprenový materiál, kde je velká část modelu. A ženy, já to držím jenom v ruce, je mi dobře, protože to je mikina, to je materiál, který to chcete nosit, věřte mi. Když vybalíte náš balíček a vytáhnete tuto mikinu, tak vám bude velmi dobře. Krásný ženský střih právě kvůli těm rukávům, které jsou vlastně širší a dole tím patentem takto zúžené. Zase panelový vzor, velice chytře udělaný nápis, který vychází ven, takže velmi hezká grafika. No a tady zase můžete vybírat z velké škály barev, co k té mikině. Já dávám palec nahoru bílé džíny, protože bílé džíny prostě k tomu budou perfektní volbou. A potom samozřejmě všechny naše sukně. Tak jdeme na ty sukně. Nám moc, ať už si vyberete tu nebo tu, tak prostě uděláte vždycky dobře a v tom šatníku ji budete mít na dlouhá léta. Další kousek, který vám musím představit, jsou tyto šaty. Šaty Monary nedělá moc, my to víme, a když nějaké jsou a jsou takhle dobré, tak je vždycky pro vás musíme vzít. Ve videu bych vám chtěla potom ukázat, jak se dá s tímto kouskem pracovat. Já už teď mám na sobě, asi to nepůjde vidět, ale já už teď mám na sobě vlastně sukni a šaty zároveň. A to potom ve videu sledujte pozorně tyhle ty mimikry, kdy já z těch šatů udělám vlastně tuniku, udělám z nich kabátek a udělám z nich klasické šaty. V tom je ta hra, móda je hra, takže to se nám moc líbí. Samozřejmě výměnou pásku, tento pásek není součástí šatu, je tam klasický látkový, ale výměnou pásku můžete právě změnit úplně celkový image toho kousku. Takže jsou velice variabilní a kdo nemůže mít černou, tak si myslím, že je to velmi dobrá volba. Dvoucestný zip právě pro hru, můžete si dělat větší výstřih nebo menší výstřih a tak dále, to mě na tom taky baví. A velmi komfortní materiál, ať už na jaro, nebo klidně i na horké léto. Oni jsou z materiálu, který je takový jakoby lehounký. A přesto drží tvar.
ještě ženy, které často nosí boty bez podpatků, nemůžou mít třeba ani moc platformy, tak tady je ta délka skvělá, ona je jakoby dlaň nad koleno, takže lehce nad koleno, dlaň nad koleno, záleží, jak jste vysoká. A to je ta perfektní délka právě, když máte ploché boty a když je ten rozparek v přední partii, tak pak to vypadá velice hezky. Druhé šaty, které já tady tak trošičku schovávám, tak jsou tyto. Je to teda černá, já vám to ukážu takhle zblízka. A vlastně veškeré písmenka jsou dělány takovou šedozelenou barvou a opět kamínky. Střih, který Monari umí, je mírně vyštíhlený, takže takový jakoby obtékající tu postavu. Ten materiál je to taková ta teplákovina, takže hodně casual, hodně takový volnočas. A teda nástřihy, ať už teda na rukávech nebo ve spodní partii, udělají trošičku vzrušení v celé té siluetě. Takže šaty od Monary vždycky, sázka na jistotu, vypadají perfektně. A hlavně teda ženy, které nejsou příznivkyní romantiky a hledají třeba šaty na jaro, léto, tak si myslím, že u Monary je to vždycky správná volba. Teď se podíváme na video, jak teda nosit šaty u Monary, zvlášť tady tyto, protože s těmi se dají dělat kouzla. A pojďme rovnou na to. Tak na www.lagabriela.cz najde všechny tyto krásné kousky. A kdo by rád viděl to, co je za mnou ještě tady na kameře, tak vydržte. Nechci nikdy natahovat ta videa, ale myslím si, že takhle to vidět na mě a vůbec slyšet o tom, třeba o tom materiálu, a tak vám může pomoct v rozhodování potom na tom e-shopu, a vždycky děláme všechno pro to, abyste se dozvěděli spoustu zajímavostí a věcí, které by se vám mohly hodit i do vašich skříní, bez ohledu na kolekci, kterou představujeme. Proto vlastně to všechno děláme, aby jsme zůstali v kontaktu a ty vědomosti a znalosti předávali dál. No a když už mám na sobě tenhle svetr, tak vám hned řeknu, co je na něm tak výjimečného a jiného. Do popředí se nám určitě, jste viděli, dostávají pufové rukávy a vůbec jakoby objem, který je skrocený v nějaké části. I tento svetr to má a já bych ráda řekla, nebojte se toho. Pufu na ramenou chápu, třeba někdo potřebuje vyzkoušet, ale těch volných rukávů se nebojte, naopak. Nejužší část ruky je zápěstí. Opakuj, nejužší část ruky je zápěstí a to, když zdůrazníte tady tímhletím vyšším nápletem a objem je tady a pak se to zúží, tak vaše ruka opticky vypadá štíhlejší. Takže tento svetr za mě topka, protože může ho mít žena, která je tvrdší, dá si k tomu ostré džíny, třeba kožené kalhoty. Jo, prostě nějaký takový ten tvrdší element. A nebo ho může mít úplně jemňonká žena, která si ho třeba vezme k tylové sukni a vzbudí tam takovou tu nianci něčeho jiného. Takže dá se s ním krásně hrát. Proč to říkám? Mám tady kalhoty.
A Monari umí kalhoty. A fakt, že umí. Já vám ukážu, co udělali na kotníku. Nejužší část nohy je kotník. Udělali tam pyramidky, respektive jakýkoliv detail, ať už je to třepení nebo nějaké ozdoby na kotníku, vždy směřují pozornost ke kotníku. Takže, milé dámy, velikost 44-46 u těchto džinů vůbec není překážka, protože všichni se vám budou dívat na kotník a v tom je ta hra a to kouzlo. Mimo jiné, zip, který je ve vertikální poloze na jedné nohavici, ne na obou, na jedné, nám opticky opět postavu zvedne do výšky a nohu zeštíhlí. Všichni se podívají jenom na jednu nohu a ještě ji zeštíhlí. Takže džiny, které jsou skvěle tvarované, sed je opět střední, takže jakoby, dalo by se říct, že je vyšší, ne úplně vysoký, ale středně vyšší. A proč to říkám středně vyšší? Protože vepředu vlastně to máme tak akorát a vzadu je zvednutý právě proto, aby když se ohnete, tak aby nekoukalo spodní prádlo, nebylo to diskomfortní, třeba i v autě při řízení a tak dále. Nejenom, že je máme v této nádherné zelené, ale my je máme ještě vlastně v bílé. Takže tady vám to ukážu opět, takhle zkusím na kameru. Zblízka ty nitky jsou překrásné, ty džiny jsou prostě skvěle vymodelované, dobře udělané. Kdo umí, ten umí. Když jsme u těch kalhot, tak já u nich zůstanu, protože je tady ještě jeden střih, který je velmi oblíbený u vás, ale ještě nikdy jsme ho neměli v černé barvě. Jsou to karga, ty jsou do pasu, takže vyšší pás, jak vepředu, tak vzadu, hodně zvednutý, dole teda na gumičku, velice komfortní materiál, je to taková ta lehoulinkatá bavlna. A vidíme opět vertikály, které budou opticky trošičku pomáhat tu postavu, i když jsou černé, tak ještě zeštíhlit. Ale přitom je to ten aktuální cargo styl. Tohle nás moc baví, kdo má boky, vřele doporučuju, protože na ženách, které mají plnější zadečky, tyhle kalhoty vypadají prostě úplně úžasně. Nyní na www.legabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. A já mám na vás jednu obrovskou prosbu. V tuto chvíli nás odebírá, náš kanál YouTube La Gabriela odebírá zhruba 350 lidí. My bychom potřebovali, aby nás bylo 1000. Pomůžete nám? Proč? Je nám smutno. Je nám smutno, protože stojím tady na prodejně, kde nikdo nechodí. Je to taková ta energie, že si sice povídám tady s vámi přes kameru, ale vůbec nevím, na co byste se chtěli ještě doptat. Třeba bych chtěla nějaká paní vidět možná tohle tričko ještě z druhé strany, anebo říct složení, nebo se doptat na různé jiné věci. A já bych mohla reagovat, ale tím, že jsme tady takhle jakoby ne naživo, tak to nejde. A abychom to mohli změnit, potřebujeme 1000 odběratelů. Zkuste říct svým známým, svým kamarádům, určitě máte spoustu lidí kolem sebe, ať nás odebírají, ať je nás víc a tím pádem bychom se mohli takhle propojit a bylo by to všechno takové, bych řekla, veselější. My máme znalostí hodně, máme prostě spoustu věcí, co předávat a těší nás to, že můžeme někomu sdělit ty informace. Máme i jiné verze, jak to udělat. Samozřejmě, nebojte se, když se to nepodaří, vůbec nevadí. Ale kdybychom chtěli zachovat to portfolio na YouTube a setkávat se takhle, tak potřebujeme, aby nás bylo 1000. Děkuji vám za všechny vaše objednávky, za vaše dotazníky vyplněné na Heuréce, protože já je všechny osobně čtu. A vlastně dále je čtou i moji kolegové, jsme tři, takže všichni víme o tom, když napíšete krásná slova. Nezapomeňte, že jsme malí a tím pádem každý váš mail, každé vaše slovo, které vyjádříte směrem k nám dojde. Nikde se nezalomí, nikde se neztratí. Já vám moc krát děkuju, protože tato kolekce City Jungle je plná síly, plná kombinace ženské síly a té mužské, té síly venkovní. A když se to skombinuje dohromady, tak vzniká harmonie. Takže třeba si ten šetník doplňte o zelenou a kombinujte.
Pro koho je těžká kombinace třeba černá, zelená a bílá, tak bude poslední video, které uvidíte za okamžik a tam se teda rozvášníme, ukážeme si kombinace s jinými barvami, abyste se mohli inspirovat třeba i ve vašich šatnicích. Takže otevřeme šatny, šatníky, skříně a podíváme se, co tam máme k té zelené a pojďme si to krásně dokombinovat. Já vám děkuji ještě jednou, přeji vám příjemný víkend, měl být teplý, takže si ho užijte naplno, třeba někde v přírodě, třeba někde v zelené. Děkuji, že jste s námi. Naschledanou. Bedu solej, bedu solej, bedu solej, bedu solej, bedu solej, bedu solej.